naše televize občas opakuje oblíbený seriál Profesionálové, kde se mluví o tajných službách britských a vždycky se mluví jenom o šéfovi MI6, jako to je někdo spouzdálý, kdo není vidět. A najednou se stala taková věc, že jsme byli svědky příjezdu šéfa MI6 do Prahy, kde nám i něco chtěl sdělit. Můžete nám k tomu něco říct, pane Zbořile? Je to určitě zajímavá událost. Pan Richard Moore údajně podle zpráv z našich médií vystupoval v posledních 2 letech, co je ve funkci, tak to teprve podruhé. A když pomineme to, že vlastně obvykle ve Velké Británii neznámý šéf toho MI6 se drží spíše stranou veřejného dění, tak tady přijel do Prahy, do vlastně cizího prostředí, do zahraničí a přednesl pro českou bezpečnostní a zpravodajskou komunitu a několik zahraničních novinářů téměř programové prohlášení. Zajímavé bylo na tom, že to bylo na půdě britského vyslanectví, že to nebylo ani v Černínském paláci, ani na Pražském hradě, to znamená ani u ministra zahraničních věcí, ani u prezidenta, navíc vojáka, který v té době, kdy pan Moore tady vysvětloval, jak to teď bude v budoucnu, tak navštívil jeho český kraj, kde zkoumal, jak jsou připraveni na čerpání dotací pro pašijové hry. Takže ta událost byla v každém případě pozoruhodná tím, že si média začala vymýšlet a samozřejmě na to všichni jejich konzumenti si začali vymýšlet, proč k tomu došlo, jak k tomu došlo a o co vlastně šlo. Já jsem úplnou náhodou viděl ten přímý přenos v poledne, tuším, že to bylo 19. července, kde mě zaujalo to, že pan šéf MI6 zmínil hrdinný boj českého národa a jeho významných osobností proti ruské totalitě nebo proti východoevropskému komunismu a při té příležitosti jmenoval 3 z těchto hrdinů. Alexandra Dubčeka, Milana Kunderu a Václava Havla. Česká televize anebo CNN, to už si nejsem jistý, už večer to trošku opravili, už vynechali Alexandra Dubčeka, mluvili jenom o Milanu Kunderovi a Václavu Havlovi a předpokládám, že vypad později i Kundera z té reportáže. Ale to, co se mi zdá nejdůležitější na celé té události, je, že to vytváří dojem, že tady začíná nová etapa oslabování Ruské federace nebo dokonce války s Ruskou federací nikoliv na polích bitevních, ale těch zpravodajských službách, které zejména ve vztahu ruských služeb k britským mají dlouholeté zkušenosti a také problémy, jak se utkávali, koho si vzájemně odstraňovali, dokonce i za cenu jeho života. Možná, že se ještě něco dovíme, ale už proto, že to bylo omezeno, alespoň podle našich zpráv, na přítomnost zahraničních novinářů a členy české bezpečnostní komunity, tak šlo zřejmě o vyhlášení nějakého nového programu, takovou vysokou autoritou a budeme se zřejmě v nejbližších dnech dovídat, o co vlastně šlo a co bylo cílem, tak až
teatrálního vystoupení tohoto šéfa MI6 ausgerechnet v České televizi, ausgerechnet v Praze.